Mas vou fechar com vocês. Profičák je z nejlepších našich jezdců, radí se naší elitě, takže určitě bude bojovat o pódium. Uvidíme, jak se super s touhle nedostkou tratí. Zatím je na začátku, ale všechno v pořádku. Tak, brány má Profičák projetý. Uvidíme, jaký on zvolí styl průjezdu osmičkou. Pičák má za sebou úspěšně první půlku trati a vrhl se na tu druhou. Zatím to je čistá jízda a radost v pohledě, tak uvidíme, jak na tom bude s časem. Ale je to zkušený jezdec, takže já věřím, že už nezabloudí. Poslední rotace. A Profičáka máme v cíli časem 1 minuta 47 sekund a 77 sekundy.